Předokolka. Takovéto problémy neznám. Tohle taky neznám. Ono, ten systém Q4 je velice výhodný pro takovéto situace. Natvrdo čtyřkolka to vyjede všecko. No jak tady tohle, to je 20 Mjet. Tak jaké máte pocity, pane řidiči? Auto zamrdané od blata, ty vole. Komu bys to chtělo umývat? Jomička. Ale co to tu máme? Na Alfince. Chudák holka, ty vole. Co by dělala tvoje holka, kdyby to si ji udělal? No pokud jako máš, tak jo. Ne, nejsou. Mám ti ukázat. Abyste rozuměli, na Pustevnách se hraje o nejšpinavější alfu. My vám tady teďka prostříhneme obrázek, s čím on chtěl porazit mě loni. No. A momentálně s tímto umytým autem, které je trošičku jakože od blata, jo, tady trochu to zrcátko, nebo mimo tam to, co je na té střeše, chce porazit, já to ani nechci říkat, ale 3 týdny nemytou mojí krásku. Jo. Tohle chci porazit. S tamtím. Nevím, frajer, nevím. Uvidíme, co tady kolega vymyslí na rozjezd, jako. Myslím si, že couvat se mu to celé nebude chtít. Jen pro ty neznalé, to auto se jmenuje Sportwagon. Slyšíte někde ve slově sport něco jako offroad nebo terén nebo něco takového? Ani já. Ale dívejte se na to. Dívejte se na to. No dobrý, tak jedem. No jo. Každá sranda něco stojí. Co? Říkám, že každá sranda něco stojí. V tomhle případě vole. Kolik? 60 korun? Ta lavka mi stojí pár potkat. No jo, no. Takhle můžeme povšimnout trochu přivržďujícího kola, ještě si ho kouří, akorát to nejde vidět.